Dnes se tedy podíváme na dvě témata. Budeme se zabývat mapovou algebrou, kde budeme probírat funkce mapové algebry od lokální přes fokální, dostaneme se k zonálním až ke globálním funkcím. A v druhé části si ukážeme analýzy podvrchů nad rastry a i nad nepravidelnou trojúhelníkovou sítí. První částí tohoto cvičení je téma mapové algebry, kdy já jsem si nejdřív v rámci ArcMapu nastavil v tom mém datovém rámci Layers souřadnicový systém na JTSK křovák EastNord, abych, až budu přidávat data, mohl všechna data transformovat do tohoto souřadnicového systému. Přidáme si tedy data pro mapovou algebru, které máme k dispozici. Jsou to dvě datové vrstvy, jedna rastrová s výnosovým potenciálem, který je odvozen z jedné z interpolačních metod, od kterých jsme se bavili v minulé hodině. A druhá vrstva je polygonová vrstva rostěnice Fields polí v rostěnicích na Jižní Moravě. Já když si přidám tyto dvě vrstvy do ArcMapu, tak když bych se podíval na jejich zdrojový PDF soubor, tak uvidím, že jsou v tomto souřadnicovém systému a já jim chci nastavit tu správnou transformaci, kterou definuji s tím přízviskem podtržítko 1, jak už jsme si ukazovali. Tím získám první část vstupních dat pro naše potřeby. Dalšími daty, které my použijeme, budou data z digitálních modelů reliefu a povrchu poskytované Českým úřadem zeměměřickým a katastrálním. My jsme zvyklí přidávat data do ArcMapu přes plusko. Když já se tady podívám na to rozbalovací menu jako takové, tak tady mám Add data from ArcGIS Online. Vyskočí mi dialogové okno, do kterého já napíšu DMR nezada 5G, stisknu Enter a získám výsledky vyhledávání. Já jsem si na server, který se jmenuje ArcGIS Online, respektive na platformu, která se takto jmenuje, těch serverů je tam samozřejmě celá řada, zadal dotaz, že chci vyhledat datovou sadu s tímto názvem a získal jsem celou řadu dat. Já se zaměřím na ta data, která jsou poskytována přímo zeměměřickým úřadem, takže si vezmu tady zrovna tuto vrstvu DMR 5G od zeměměřického úřadu a přidám si ji do svého mapového projektu přes tlačítko Add. To samé udělám i pro digitální model povrchu. Napíšu DMP první generace, takže 1G. A zase použiju stejných vlastností, to znamená, že hledám tu datovou sadu poskytovanou zeměměřickým úřadem. Kliknu na Add. Tím jsem si přidal další dvě datové sady do svého mapového projektu. Nicméně předtím, než ještě jednou ukážu, jasně, je tu dotaz na ukázání ještě jednou, jak jsem k tomu došel. Tady jsem si rozbalil ten zobáček vpravo od toho velkého pluska a přes volbu Add data from ArcGIS Online. A jen jsem zadal klíčové slovo DMR 5G v tom prvním případě a v tom druhém případě jsem zadal DMP 1G a dal jsem Enter vyhledat tu datovou sadu. A pak pro ty varianty poskytované zeměměřickým úřadem jsem tyto datové sady přidal do svého mapového projektu. Rádo se stalo. Nicméně, než se posuneme dál, máme ještě jednu věc ohledně dat, co provést, respektive dvě. A to takové, že když se podívám na ta data, respektive rozsah těch dat, tak je zobrazen od 0 do 255 v obou dvou případech
ať se jedná o digitální model reliefu, tak povrchu. Nicméně já budu potřebovat ty datové sady mít s absolutními hodnotami výšek. A to, co vidíme před sebou, je způsob vizualizace, který ale pro ty analýzy, které my budeme provádět, není úplně vhodný. Takže nastavíme dvě věci, respektive přes vlastnosti těch dvou datových sad přidaných z ArcGIS Online, tak v záložce Processing Templates, třetí zprava, nastavíme místo Grayscale Hillshade, nastavíme None. To znamená, že ta datová sada bude taková pro nás lidským okem nic neříkající, ale všechna ta data, teď jak vidíte, obsahují hodnoty v absolutních číslech reprezentující nadmořskou výšku. To samé provedeme s tím digitálním modelem reliefu v mém případě a nastavím Grayscale Hillshade na možnost none, respektive tu funkci pro vykreslování. Další záležitostí je nastavení prostředí pro výpočet těch našich analýz, které najdeme v záložce Co-Processing a Environments. Tím nastavíme prostředí pro ten můj mapový dokument, takže když já budu potom pracovat někdy příště a uložím si ten mapový dokument, tak to nastavení toho prostředí bude stále tak, jak ho nyní provedu. Jak jsem říkal, omezíme nějakým způsobem oblast, ve které budeme ty analýzy počítat. Protože ty datové vrstvy jsou pro celou republiku a samozřejmě počítat takové rastrové analýzy by zabralo poměrně dost času, takže se omezím na rozsah dat, který odpovídá třeba té vrstvě rostlinice Fields. Mám tady definován ten rozsah jako takový, respektive když se podívám na ty souřadnice, tak tady je vidět, že ten rozsah je odvozen od souřadnicového systému té zdrojové vrstvy, tak já dám same as display, protože, jak jsem říkal, mapový dokument, nebo respektive ten datový rámec layers, mám nastaven na JTSK. Takže všechny ty rastrové analýzy se mi budou počítat v tom rozsahu, který já tady mám u sebe zobrazen. Takže kliknu na OK, tady si zobrazím rostlinice, fields a ještě dám zoom tu layer, jestli se mi to nějak posune, neposune, posune. Dobrý. Takže takto máme nastavená data a můžeme se vrhnout rovnou na provádění funkcí mapové algebry. Začneme lokálními funkcemi, respektive si vypočteme normalizovaný digitální model povrchu. A to není nic jiného než to, že my od sebe ten digitální model povrchu a reliefu odečteme. K tomu budeme potřebovat funkci, co se jmenuje prostě jenom minus. A musíme mít samozřejmě zaplý rozšíření Spatial Analyst nebo 3D Analyst pro dnešní hodinu, nicméně my už jsme toto nastavovali v předchozích hodinách, takže to by mělo být zachováno i v dnešní hodině cvičení. Nicméně my použijeme minus, který se nachází v tom toolboxu Spatial Analyst. Když si kliknu na tento nástroj, tak se mi otevře a já si můžu v rámci toho nástroje určit dvě možné cesty. Já buď od jednoho rastru odečtu nějakou hodnotu, anebo od jednoho rastru odečtu ten druhý rastr, což je přesně to, co my budeme provádět. Já tady z toho digitálního modelu povrchu odečtu ten digitální model reliefu. Rozdíl v těchto dvou digitálních modelech je to, že digitální model reliefu zobrazuje takzvaný rostlý terén. Což znamená, že v rámci toho digitálního modelu nejsou zobrazeny ani stromy, ani budovy, prostě jenom v úvozovkách holá skála. Tím druhým digitálním modelem
povrchu, od kterého my budeme ten digitální model reliefu odečítat, má právě tu vlastnost, že v rámci něj jsou obsaženy i informace o budovách, lesních porostech a tak dále a tak dále. Výstupním rastrem bude něco, co my si nazveme v mapové algebře výstup 3. Tady dám normalizovaný digitální model povrchu. Dám uložit a nechám provést výpočet. To znamená odečíst jeden raster od druhého. Tady vidíte, že ta časová náročnost je poměrně veliká, když to území není úplně velké. Nicméně proto jsme my omezovali ten výpočetní extent v nastavení toho prostředí jenom na ten rozsah dat, který máme v rámci mapového okna zobrazen. Vzhledem k tomu, že to trvá takto dlouho, tak já to potom ještě trošku poupravím. Až dostaneme tedy výsledek, tak se podíváme na to, co nám vznikne. Pravděpodobně už teďka dokážete určit, že když odečítám dva rastry, které v rámci jednoho obsahují buňky zobrazující budovy a v rámci toho druhého jsou zobrazeny buňky zobrazující terén pod budovou, tak dostanu buňku, která mi bude udávat plus minus výšku té dané budovy, v tomto případě konkrétně. Tak, už se dostávám ke konci výpočtu. A věřím, že tak, máme tady výsledek. Super. Já si tady nechám nevizualizovat ty digitální modely reliefu a povrchu a můžeme se tady podívat. Já když si můžu změnit nějak vizualizaci těch dat, nicméně tady je krásně vidět, že ta bílá místa jsou tam, kde je nějaký lesní porost, tady v tom jihovýchodním cípu obrazovky. Tady zase na druhé straně mám pixely, které mi zobrazují budovy. Tak, já pro další výpočet nastavím ten rozsah vypočítaných území trošku jinak. Nastavím ho na tu vrstvu rostlinice fields, což znamená, že ten vypočtený raster nebude úplně rovnoběžný s osami JTSK, ale to mi de facto nevadí. Jde o to, aby ten výpočet byl rychlejší, než nyní je. Když já se podívám na ten toolbox, ve kterém aktuálně operujem, tak si můžete všimnout, že mám tady v tom toolboxu Math Trigonometric celou řadu dalších možností, jakým způsobem matematicky upravit hodnoty buňky rastru. Tím jsme si ukázali tedy jeden příklad lokální funkce mapové algebry, což znamená, že jsme pro každý ten pixel vstupních rastrů počítali hodnotu výstupního rastru pro ten jeden daný z toho jednoho konkrétního, v našem případě ze stejného pixelu dvou různých vrstev. Když se podívám na fokální funkce mapové algebry, tak mezi nimi najdu například výpočet gradientů nebo orientaci změn, v našem případě výnosového potenciálu. Takže já si tady zapnu tyto dvě vrstvy. A fokální funkce, na rozdíl od lokálních funkcí, počítají nejenom s tou konkrétní buňkou, ale počítají i s tím okolím,
dané buňky. Prvním nástrojem, co my si tedy ukážeme, je výpočet gradientu, neboli anglicky slope. V rámci tohoto nástroje, zase v toolboxu Spatial Analyst, tak mám toto následující nastavení. Vstupním rastrem pro mě bude ten yield potential, protože já nebudu počítat gradient ve smyslu výškových změn, ale ve smyslu změn toho potenciálu. Ukážeme si potom na výstupu, co to znamená. Slope yield potential bude raster, který bude výstupním. A tady mám další nastavení, kdy já můžu ten sklon nebo gradient definovat na základě stupňů anebo na základě procentuálního vyjádření. Takže buď v úzokách absolutně nebo relativně. Nechám ty stupně. Není třeba to v rámci tohoto výpočtu měnit. Kliknu na OK a nechám spočítat. Tady je vidět, že výpočet proběhne výrazně rychleji. Nicméně já ten výpočet jsem provedl jenom na tomto rastru, už jsem nepočítal s těmi digitálními modely reliefu a povrchu, takže ten výpočet byl opravdu rychlý. Nicméně, co to znamená, když se podíváme tady na ta data jako taková. Můžeme tu naši výslednou vrstvu nebo ten raster interpretovat tak, že čím to pole je heterogenější, což znamená, že má v rámci té jedné zóny, řekněme, celou tu barevnou škálu obsaženou v rámci toho jednoho pole, tím je to vlastně méně žádané. Takže když tady mám výnosový potenciál, respektive změnu výnosového potenciálu v tomto případě, v rámci tohoto pole, tak já si přes nástroj Identify kliknu tady do toho rastru a tady si určím, že chci zobrazit všechny viditelné vrstvy. Tak pro mě to je tato informace, že 100% je vlastně jedna, že jo, relativně. Takže když mám tady 100 jakože průměrnou hodnotu výnosového potenciálu, tak v rámci té relativizace sklonu výnosového potenciálu, tak mám tu jedničku. Což znamená, že ten potenciál v rámci tohoto pole je víceméně homogenní. Tady zase na druhou stranu mám velké rozdíly v tom výnosu. Tady v té zelené části se dostávám spíš do čísel pod stovku, ale zase tadyhle mám hodnoty, které jsou 127% průměrné hodnoty. Takže tady na tom poli je část, která je výrazně úrodnější než jiná část. To je to, jak můžeme tuto analýzu nebo její výsledek interpretovat. Dalšími funkcemi mapové algebry jsou tzv. Zonální funkce, které pro výstup z jejich funkcí vypočítávají hodnoty rastru z buněk celé dané zóny. Tak asi vás napadne, že my jako zóny použijeme právě tyto pole, respektive tu polygonovou vrstvu, která je nám k dispozici. My chceme vypočítat, řekněme, minimální, maximální a průměrný sklon celých těch polí. Nejenom konkrétní buňky v daném poli, jak jsme si spočetli nyní,
ale chceme zprůměrovat nějakým, nějakou tou funkcí tu průměrnou hodnotu na tom daném poli. Tím pádem použijeme na to, co my máme vlastně už již vypočteno, na ten slope yield potential, tak spustíme nějakou zonální statistiku. My už využijeme toho, co máme připraveno a použijeme nástroj, co se jmenuje Zonal Statistics. Mám tady dvě možnosti. Nejdřív použiji tu první, pak použiji tu druhou, ukážeme si, jaký mezi nimi je potom rozdíl. Takže Zonal Statistics v rámci toolboxu Spatial Analyst. My pro ty vstupní data nebo zóny, což jsou jednotlivé pole v rostlinice fields, já musím určit, že je chci rozlišit podle těch přízvisek feature ID. A ten můj zdrojový raster je ten slope yield potential. A výstup si určím jako zonal yield potential. Tak. A tady mám nastavení nějakých statistických metod. Můžu určit buď pro všechna ta pole nebo pro všechny ty zóny nějaký průměr z těch buněk, které mám vypočtené, maximum, minimum, standardního chytka, suma, rozsah. Nicméně v rámci tohoto nástroje, který mi vytvoří zase raster, tak můžu zvolit jenom jednu možnost z těchto voleb. Použiju tedy ten průměr, kliknu na OK a nechám proběhnout tento nástroj. Tím získávám raster, který mi určuje průměrnou hodnotu a sklonu výnosového potenciálu, řekněme. Jinými slovy, čím světlejší barva, tím vyšší průměrná hodnota na tom daném poli nebo na té zóně. Nicméně má tento postup určitou nevýhodu. A to tu, že každé to pole je na základě toho rastru složeno z velkého, poměrně relativně velkého počtu buněk. A všechny ty buňky mají de facto stejnou hodnotu. A právě to nás vede k tomu, že ta efektivita uložení těch informací nebo není úplně efektivní. A zase na druhou stranu, my jsme použili jenom jednu tu statistickou metodu, když bychom chtěli použít jinou statistickou metodu, respektive vypočtení maxima, minima a těch dalších věcí, o kterých jsem se zmiňoval, tak bychom museli ten nástroj spustit znova. Nicméně, abych já dostal všechny tyto informace v rámci jednoho výstupu, tak právě použiju ten druhý nástroj, který se jmenuje Zonal Statistics as Table. Já si vytvořím tabulku na základě těch dat, které jsem definoval úplně stejně v tom předchozím kroce. Input slope. Tady dám zonal stat, zonální statistika. A tady právě mám možnost zachytit všechny ty hodnoty nebo výstupy statistické, které lze vypočíst z těch buněk, které jsou k dispozici. Takže já tam nechám to all, kliknu na OK a proběhne mi výpočet. Tady si všimněte, že jsem se z toho přehledu vrstev podle toho, jak jsou vykresleny, dostal do přehledu vrstev podle toho, kde mají jaký zdroj, protože se mi tu přidala i právě ta tabulka zonální statistiky. Já když se na ní podívám, tak zjistím, že pro každý z těch polí nebo pro každou tu zónu, která je označena právě tím feature ID,
si mi statisticky vypočetli nějaké hodnoty. Ať už jde o počet těch jednotlivých pixelů, které jsou vymezeny v rámci toho daného pole nebo té zóny, přes nějakou plochu, kterou daná zóna zabírá, jaké jsou minimální, maximální hodnoty, jaký je jejich rozdíl, jaká je střední hodnota odchylka a suma. A já tyto hodnoty vlastně samo o sobě mi toho moc neřeknou. Respektive já tyto hodnoty mohu přidat k těm polím jako takovým, k té polygonové vrstvě. A to poměrně jednoduše, protože já jsem použil to FID jako identifikátor, tak já přes to FID můžu propojit tu tabulku, atributovou tabulku polygonové vrstvy rostlinice Fields a tu zonální statistiku. Už se mi to tady nabídlo, že jo, protože v té tabulce zonal stat to FID je také obsaženo. Kliknu na OK. Tady mi to hlásí, že nemám vytvořený index pro tu tabulku. Indexy jsou obecně nástroje pro rychlejší zpracování a prohledávání dat. Takže já kliknu na ano, že chci takový index vytvořit. Samozřejmě pro těch mých pár záznamů to nemá úplně takový význam. Když bych těch záznamů měl desítky, stovky, tisíc, milionů, tak samozřejmě ten index vytvořit je dobré. Nicméně teď, když se podívám na atributovou tabulku rostlinice Field, tak uvidím to, co jsem čekal, že pro ta jednotlivá pole se mi přidala ta informace z tabulky zonální statistik. A můžu porovnávat ty oblasti nejenom z pohledu toho jednoho vybraného atributu, což v našem případě byl průměr, ale i v tom, z toho pohledu těch ostatních a zase dělat další statistiky. Pojďme se podívat na čtvrtou kategorii funkcí mapové algebry a to jsou globální funkce, kdy pro globální funkci se mi spočítají nebo teoreticky vstupují do té globální funkce pro výpočet jedné hodnoty buňky v rastru, všechny buňky vstupního rastru. Teoreticky. My si ukážeme jeden nástroj, který se jmenuje FILL. A tento nástroj mi vyhledává de facto sníženiny v digitálním modelu reliefu. Sníženina je obecně nějaký prostor, ve kterém se drží voda. V rámci toho digitálního modelu reliefu tato sníženina může být, protože opravdu v tom terénu je nějakým způsobem reprezentována. A nebo ta sníženina může vzniknout také z toho, jak ta data jsou zpracována do toho digitálního modelu reliefu, o čem jsme si už povídali v předchozích hodnotách, když jsme tvořili digitální model reliefu. Výstupem tedy tohoto nástroje FILL bude digitální model reliefu, který bude zbavený lokálních sníženin. To potom můžeme spočítat nebo využít pro tvorbu hydrologicky korektního modelu reliefu. A pro nás tedy vstupním, tady je napsáno sice surface, jakože povrch, ale my použijeme ten relief jako takový, respektive ten digitální model reliefu a uložím si DMR5G fillet. Kliknu na OK a nechám nástroj proběhnout. Já jsem předtím změnil ten výpočetní rozsah, takže ten výpočet tohoto nástroje by měl být rychlejší, než když jsme generovali ten normalizovaný digitální model povrchu. Jsem nějaké inicializační
fázi. Nicméně tady vidíme, že využívá paralelních výpočtů na čtyřech jádrech zrovna aktuálně. Si tady vypnu ty ostatní vrstvy, nechám jenom tu jenom ten výstup. Nicméně takhle, když se podívám na ta data, tak vidím, že ten rozsah je mnohem menší než rozsah toho okna. To za prvé. A za druhé, úplně nevidíme pouhým okem nějaké rozdíly v těch digitálních modelech vstupních a výstupních, když já to takhle prokliknu, respektive vidíme rozdíly v jejich vizualizacích, ale když se takhle podívám a porovnám ty dva modely, tak výrazný rozdíl nevidí. K tomu použiju funkci, kterou už jsem použil, a to takovou, že ty dva povrchy od sebe odečtu. To znamená, že použiju lokální funkci minus, kterou jsem použil hned na začátku, a odečtu od sebe tedy ten hydrologicky korektní rastr DMR5G Filled a ten rastr DMR5G. Dostanu nějaký výstup třeba takhle. Kliknu na OK a se proběhne výpočet. Zase použiju lokální funkci, což znamená, že výstupní hodnota rastru se počítá pro konkrétní buňku ze shodné buňky vstupního rastru. Tak. A máme výstup, já tady dle DMR 5G odeberu. A tady je vidět v těch bílých místech jsou právě ty sníženiny. Když bychom se podívali na základní mapu 1:10 000 například, kterou já si tady můžu přidat do svého mapového projektu, tak zjistím, že v této oblasti je vodní plocha, co se jmenuje Těšany. Proto je tady v tom digitálním modelu reliefu také zanesena tou bílou barvou. Když se podívám tadyhle na ten severovýchodní, na tu severovýchodní část, můžu zase použít tu základní mapu 1:10 000 a tady vidíme, že ta vodní plocha taky je k dispozici. Tadyhle vidíme, že se jedná taky o nějakou prohlubeň, která ale není vodní plochou v tomhle případě. Tím jsme prošli všechny základní čtyři funkce mapové algebry a nyní se pustíme do kapitoly analýzy povrchů. Já si otevřu nový mapový dokument, prázdný, ani nebudu tento ukládat, a přidám si data pro analýzy povrchů. Takže mými stupními vrstvami jsou tyto dvě. Tak. Přidám do svého mapového projektu. A tady vidím, co mám k dispozici. Mám digitální modely reliefu, jeden v rastrové podobě a druhý ve vektorové podobě, v podobě triangulované nepravidelné sítě. Jako první analýzou povrchů, budu označovat analýzu povrchů, ale jak dobře víte, mám ty digitální modely reliefu, kde je v rámci názvosloví trošku jiný, nebo trošku rozdíl, že jo? Jak jsem říkal, relief je ten rostlý terén, povrch je včetně zobrazení budov, lesů a tak dále. Nicméně obecně říkáme, že jsou to analýzy povrchů. Nyní tedy budeme používat nástroje z toolboxu, který se jmenuje 3D Analyst. A jako první vyzkoušíme
něco, co už jsme používali jako nástroj, a to bude sklon, neboli slope. Takže slope si najdu jako nástroj a tentokrát nezvolím ten, který je ve Spatial Analystu, ale ten nástroj v toolboxu 3D Analyst. Je to de facto to samé. Nicméně v předchozím případě jsem operoval s nějakým sklonem svahu ve smyslu ne nadmořské výšky, ale výnosového potenciálu. Nyní budu operovat právě s tím sklonem svahu přímo z digitálního modelu reliefu. Já si do té analýzy povrchu mám tady listu. A tady napíšu slope. Tak, a zase můžu nastavit, jestli ta hodnota bude ve stupních nebo relativních procentech. Myslím, že tam zase ty stupně kliknu na OK. A získám raster sklonů svahu. Takže jinými slovy, čím vyšší číslo, tím strmější svah. No, což samozřejmě odpovídá i té barevné škále, která je použitá pro vizualizaci hodnot tohoto rastru. Sklon ale není jediným možným výstupem z analýz povrchů. Další možnosti pro ty svahy jako takové je zjištění orientace nebo směru sklonu svahu. Nástroj pro tuto analýzu se jmenuje Aspect, psáno Aspect CT. A v rámci tohoto nástroje budeme řešit, na jakou světovou stranu je de facto ten raster nebo ten terén jako takový orientován. Takže zase si uložím tento raster jako aspekt a nechám to spočíst a ukážeme si, co nám interpretuje ten výsledek. A tady je vidět, že ty jednotlivé buňky jsou ohodnoceny podle směru světových stran, když to takhle řeknu. Takže to, co je od 337 do 22,5 stupně, přičemž vůle je samozřejmě sever, tak směřuje de facto na sever. Jsou to severní svahy. Že jo? Takže já, když bych chtěl zjistit, kde jsou jižní svahy, tak bych vybral ty, které mají tu blankitně modrou barvu. To znamená, že mají ten rozsah pro orientaci ve stupních 157,5 až 202,5. Další možností je analýza osvětlení toho mého reliefu. My už jsme si ukázali na tom příkladě DMR 5G a DMR 1P nebo DMP první generace, jak vypadá nějaký takový hillshade, a to je něco, co my si teďka vytvoříme přímo, ten nástroj pro analýzu osvětlení povrchu nebo reliefu v tomhle případě se jmenuje hillshade, takže hillshade. A tento nástroj provede řekněme osvit toho terénu na základě předem daných hodnot. Použiju tedy zase vstupní DMR 5G a vytvořím výstup Hillshade. Vložím a tady si všimněte, že používám dvě hodnoty. Používám azimut a altitude. To znamená, že azimut, když je 315, tak to je osvětlení ze směru severozápad a altitude je ve stupních a to znamená, že to je 45 stupňů nad terénem, řekněme. Takže tam v úzovkách umístím sluníčko nebo zdroj světla a nechám vypočíst takto vizualizovaný raster. A tady už vidíte, že to vypadá velice podobně jako ten raster, který jsme si přidali do mapového dokumentu z ArcGIS Online. A tady je vidět, že právě ten osvit jde z této strany, z toho směru 315 stupňů,
pod úhlem 45 stupňů. Já můžu, když si tady v geoprocessingu najdu záložku results, tak si spustit ten nástroj ještě jednou, ale teďka tady definuji jiný název a ukážu, když tady nastavím hodnotu 90, což znamená, že nastavím osvit z východního směru, jak se vlastně změní ta vizualizace toho terénu a můžu mezi sebou je takhle porovnat. No je vidět, že to, co směřuje na západ, je v tomto případě osvětlené. Takže to je rozdíl v těchto digitálních modelech, respektive v rámci osvětlení těchto digitálních modelů reliefu. A další možností je vytvoření izočar, což jsou nějaké linie, které od sebe mají konstantní vzdálenost, a my známe už z předchozích cvičení, že se v našem případě bude jednat o vrstevnice. Takže vytvoříme na základě informací z toho našeho digitálního modelu reliefu vrstevnice jako takové. Vrstevnice vytvoříme nástrojem, co se jmenuje contour, nebo contour. Vytvoříme, jinými slovy, kontury. A tady si všimněte, že těch možností tvorby kontur je celá řada. A já použiji ten z 3D analystu. Ukážeme si tady v té hierarchii toolboxů, že se jedná o zpracování rastrového povrchu. Jo, tady je toolbox nazvaný Raster Surface, obsahující právě tento nástroj. Tady vidíte, že je i ten aspekt slope a hillshade, což znamená, že zpracováváme rastrová data. Vstupním rastrem bude zase jako předtím grid Šumava. Výstupem v tomto případě už není ale raster, ale jsou to vrstevnice jako liniová vrstva. Nastavím rozestup těch vrstevnic a jak jsme si předtím ukazovali na vytváření digitálních modelů reliefu, když jsme používali velikost buněk 10x10, tak tady samozřejmě ten rozsah bude stejný, bude to zase těch 10 metrů. Základní vrstevnicí bude 0, i když bychom jich tam mohli posunout výše, že? Protože víme, že nejnižší hodnota bude výrazně vyšší než ten 0. Nicméně, tak to můžu nechat vypočítat ty vrstevnice jako takové. Chce vidět, že je to poměrně rychlý proces na tomto malém území. A dostávám zde vrstevnice ve vektorové podobě. Je to vlastně inverzní proces, než jsme dělali předtím, když jsme z vrstevnic dělali ten digitální model reliefu. Následující analýza bude zahrnovat generování profilů a analýzu viditelnosti, kdy my už nebudeme potřebovat ten digitální model reliefu, respektive u té analýzy viditelnosti, ale u toho generování profilů ještě ano. Nicméně my si musíme přidat nástroj pro tvorbu toho profilu do toho našeho mapového dokumentu. Přes záložku Customize, úplně nahoře, tak tady v záložce Toolbars si najdu 3D Analyst. Pokud bych ho tady neviděl, tak si jedu až dolů, kliknu na zase Customize a zaškrtnu si 3D Analyst. Jen se mi tady otevře, to nemůžu zavřít, otevře respektive zobrazí panel, který my teďka využijeme. Můžu si ho buď ukotvit, nebo si ho nechat takhle volně. A tady je vidět, že tady použijeme
v základu tu nepravidelnou trojúhelníkovou síť, už tedy nebudeme používat ten nestr. A tady máme nějaké interpolate line. Já si můžu zapnout tu nepravidelnou trojúhelníkovou síť, ono mi to chvíli bude trvat, než se mi to zobrazí. A následně použiji ten nástroj interpolate line, což znamená, že já vytvořím linii trasy, po které bych se třeba vydal, když bych chtěl nějakou túru v tomto případě. Že? Vytvoří trojrozměrnou linii na základě interpolace mezi jednotlivými body, které já mu určím v rámci té lomené linie. Takže já, když kliknu na ten nástroj, tak já se můžu projít tady přes vrcholky, tadyhle přes ta sedla, tadyhle přes sedlo sem a třeba tady na ten vrcholek. Dvakrát poklikám, tím ukončím tvorbu té linie. A když už mám definovanou tu linii, tak tady si kliknu na vytvoření profilu grafu, neboli profile graph. A dojde k výpočtu průniku mezi tou linií, kterou já jsem vypočetl, a mezi tím digitálním modelem reliefu. A tím pádem tady zjistím délku a průběh trasy té mé linie z pohledu výškového členění. A následně by mě třeba zajímalo, co vlastně z těch míst, po kterých půjdu, uvidím v rámci toho terénu nebo respektive reliefu, tak provedu analýzu viditelnosti. K tomu já budu potřebovat si vytvořit prázdnou bodovou vrstvu, takže v katalogu, v analýza povrchu výstup si vytvořím novou vrstvu, shapefile, která bude bodového typu, nazvu ji rozhled třeba a definuji souřadnicový systém, kliknu na OK, je to dvourozměrná vrstva a v editoru si definuji nějaký tento bod. Okay. Tím pádem tady zmáčknu Create Features možnost, tady budu mít rozhled a řekněme, že si kliknu tady na ten bod trasy. Tak. To mi bude stačit, dám Save Edit a Stop Editing. Mám tady definován tady bod, ze kterého se budu rozhlížet. Ještě si ho nějakým způsobem vizualizuju, abych ho viděl na tom digitálním modelu. Tak, mám ho tam. A teď už by mi mělo stačit jenom spustit nástroj, který bude řešit na základě toho mého bodu a digitálního modelu reliefu tu rozhlednost nebo dohlednost, nebo prostě to, co já uvidím z toho místa. Ten nástroj se jmenuje ViewShed, psáno takto. A najdeme ho zase v tom 3D analystu. A jak je vidět, v tomto případě vstupen je zase raster. A tady budu mít ten svůj bod. Output raster bude ViewShed, abych to pojmenování nechal tak, jak jsem zvyklý. Tak a teď by mě to mělo vypočítat raster, který bude mít dvě barvy. Jedna reprezentující oblasti, které já jsem schopen zahlédnout z toho místa a potom ta místa, které nebudu schopen z toho místa zahlédnout. Tak já si můžu tady tu linii smazat a tady je vidět, že ta místa zelená z tohoto místa, kde jsem si definoval ten bod, uvidím, protože v rámci toho nástroje on si převzal výšku toho bodu
z toho digitálního modelu reliefu, který já jsem použil. Tady si dám jako podklad ten tin, aby to bylo lépe vidět, a dám si nějakou průhlednost této vrstvy 60%. Dobře. Aha. Se úplně ne, dobře zobrazuje, nevadí. Tak teď. No, tady vidíme ty zelené části, tak ty z tohoto místa uvidím a všechno ostatní je zakryto. Protože jsem dal ten bod vlastně pod vrchol, tak ten vrchol, co je tadyhle severovýchodně od té pozice, tak mi zakrývá všechno, co je na této straně. A je vidět, že já uvidím tadyhle tuto zelenou část toho digitálního modelu reliefu. A tím jsme se dostali ke konci dnešního cvičení, kdy jsme si ukázali funkce mapové algebry a některé vybrané analýzy povrchů, respektive reliefu.